Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, vítám vás v našem zábavním pirátském parku. Je to čtvrtý díl Planet Coasteru, tohle z toto, a na téhle mapě už nám moc cílů nechybí. Vlastně nám chybí jenom jeden poslední. My máme hotový easy cíl, máme hotový hard cíl a zbývá nám střední a vlastně to vyřešíme postavením jedné jediné atrakce. Nicméně ještě chvilku bych tady rád zůstal, protože ten park se mi líbí, je takový jako pěkný, jednoduchý, tak ať to žádným nějakým způsobem neuděláme příliš krátký, ať to neskrátíme moc, to bych byl velmi nerad. Máme tady problém s bezpečností, pokud se nepletu. 22 000 máme na účtě. Co tady mám odreportovanýho? Gino nám odešel, tam místo ní přišel novej člověk do toho stánku. To jsme vyřešili, hotdogy, ty se zdály moc drahý, tady jsme tam přidali nějaký sypání a omáčky. Jinak měsíční profit je docela dobrý. Zvýšilo se nám rating parku, což je super. A vypadá to, že dlouhou dobu nám tady nikdo nehlásil ani žádný zločin. Tak uvidíme, jak to je. S tím zločinem to mám docela radost, protože to mi dělalo trošku problémy. Ale vypadá, jestli to všechno spravilo. Tak, jednu věc. Stav. Octavio Edgar. Koukám, že budem Rebecca. Stav happiness. Dobře, takže Rebecca není moc šťastná, co když ti přidáme. Wow. Rebecca není šťastná. Ona má nízký workload, jasně. Wow, tak to je hodně zajímavý. Workload normal. Zkusíme potrénovat Titans ty lidi v těch službách. Regnal Aaron mechanik je unhappy. No, pěkný. Právě nám tady odreportovali dalšího zloděje. Mechanik je unhappy. Můžu ti jako takhle potrénovat. To se mu asi líbilo, když jsem mu potrénoval, ale asi bych chtěl ještě přidat trošku víc peněz. No, to by byl dobrý plat, tyjo, to ti nedám, čeč. Dáme oba dva na 300. Nevidím nějak, jako, že by tady se to odrazilo hnedka na tom, jak jsou šťastní. Možná to je až na konci měsíce, kdy uděláme jakoby výplaty a takový. Možná, uvidíme. A uklízeči 120, je po trénu, ti jsou takový očividně jako docela v pohodě, to jsou entertainéři. Rebecca Toledo, tyjo, ta hloupě mě trošku trápí. Na to totiž nemá co dělat, to je ono. Já ji zkusím přidat, ale to je taková jako blbá náplast na to všechno. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Co se kuritáci? Víceméně dobrý. Jo, tyjo, tak jeden stojí 750, to není úplně jako malá částka za trénink. Dobře, potrénovali jsme všechny, ať jsou všichni happy. Dokonce tam může dělat nějaký tabulky, tyjo. Rebecca Toledo, necháme jí být svým osudu, uvidíme. Možná bychom mohli udělat jednu věc. Kouknout se. Ona byla tady s tím, to je tahle sta, že jo? Rebecca Toledo, jasně. Co si lidi myslí o tom stánku? Žíznivej, potřebuje na záchod, 2% a 1%, ok. Select building, tím si vyberu celou tu budovu. Tady už asi nemám nic, co bych jakoby spravil. Snížili jsme ceny, tak uvidíme, jak to půjde. Zatím tam nikdo nenakupuje, možná nás Rebecca taky opustí, přijde tam někdo novej, mladý, netrénovaný, ale co naděláme s tím. Tak jo, takže vypadá to, že nám to zatím běží docela dobře. Ještě bychom se mohli podívat, jestli nemůžeme prodávat nějaký
Tady nemůžeme prodávat žádný jakoby reklamní předměty, nic. Máme tady nějaký tyhle ty stánky. Možná sem bychom mohli zkusit dát ještě jeden stánek tady s pitím, protože tam se stěžovali, že mají žízeň, tak hnedka naproti kolotoči můžeme dát pití třeba. Ten se postaví jako otevřený, super. To znamená, tam máme nějakého dalšího prodavače, dalšího kluka do týmu, nebo holku. To je kumekáče, tyjo, to je jistoto. Jo, páto, že tam lidi budou chodit, tak to je fajn. Trochu mě napadlo, že bychom tady ještě mohli postavit nějaký druhý záchodky, ale přijde mi, že záchodky jsou jakoby tam. Jestli by nebylo špatný, postavit ty záchodky někde tady. Takhle jako za rohem prostě, aby tam nesmrděli kolem cesty, nebo tady hnedka vedle cesty. To by možná nebylo úplně od věci. Hosté si myslí, že několik jíst má příliš dlouhé čekací doby. Všechno tady má dlouhé čekací doby, já za to nemůžu, tady mám malou atrakcí. Když postavím atrakci, tak to ukončím. A super, chtěli jsme dalšího zloděje. Jen se snažte, kucí. Dávám do vás dost peněz, do vás sekuritáků, na to, abyste se pěkně flákali. Tak, Bozo the Clown, nevím, co je přesně Bozo the Clown, ale vypadá to strašlivě. Ukaž se, Čeč. Co to je? To je ale úplně jako neuvěřitelně creepy tohle toto. I to jsem ještě neviděl, ale asi bych to nepotřeboval vidět takovouhle věc. Přímo naživo. To jsou jako facilities. To jsou záchody? Záchody Bozo the Clown. Aha, dobře, tak to je dobrý. To znamená, že nemusíme stavět. Tyjo. Můžeme postavit klidně tady tyhle ty. A udělat to mnohem větší parádu. Tak. Skoro bych řekl, že tu first aid jsme si vyzkoumali, ne? Informační stánek taky nemáme. Tohle je prostě takový první velmi jednoduchý zábavní park. Tady zkusíme scenéry. A ještě tady máme buildings. Můžeme postavit Riviera building. Že bychom takhle zadem postavili barák, jo. To mně přijde takový, sakra. Tady to chci dát pryč. No tak. Máme hotový výzkumný projekt, to sem padne jako pěst na oko, takže to tam dávat nebudeme. Koukneme se na research, co máme hotovýho. Magical Moments, Reveal Research. Magic Twirl, Continue. Příliš mnoho hostů se pokouší použít... Tady to je, ano. Tady tu kosmickou krávu. Někam prostě nechodí vůbec a někam chodí jako málo, no. Někam chodí moc. Třeba ten kolotoč. To bychom měli nějakým způsobem jako ještě vykoumat, ale tady se asi jako k moc dobrým věcem nedostaneme. Takže asi to nebudu nějakým způsobem extra řešit. Trošku bych si pohrál s tím. Propriety. A můžeme postavit... Wow, bambu torč. Můžeme z toho udělat, aby to svítilo v noci. To bylo hodně hustý. Tak Nero. No a tady nejsou skoro žádný lampy, jo. Máme tady pochodně. Cupcake obrovský. Milkshake, dobře. Tam je kolo nějaký námořnický. Wow, pirátská chýše, velká. Kulatá lucerna, aha, můžeme sem dávat jako takovýhle světla. Takže můžeme prostě takhle vedle odpadkého koše postavit takovou cernu. Se budou povalovat tady po zemi. Zkusme to tady trochu takhle jako vyladit těma lucernama. Je pravda, že když přijde noc, tak to tady je takový jako hodně ponurý. Můžeme to dát sem, můžeme to dát kamkoliv vlastně, to je fajn. Můžu to dát třeba...
Můžu to dát takhle na tu lavičku. To je hustý. Si dáme další. Dobře, to se mi líbí. Tak, další lantern dáme sem. Pokračujeme tady. No, tady je lidi jako smetí. Tak, stojí, OK. Já nevidím, prosím, uhněte mi, tady se dělají údržba. Tak, super. Zkusíme se tady někam na lavičku nahoru. To se mi líbí, to je další bod oproti rollercoasteru. To tam nebylo, tohle co to určitě. A jestli to bylo strašně komplikovaný, jako všechno tam. Tak, tady jsem. A to se nám úplně podle tam stojí tak jako nakřivo. A to nevadí, on nikdo nezvrhne určitě. Tady opravdu byla spousta lidí. Přesně v takovýhle místech se cítím strašně nepohodlně. Ještě když vím, že tady spousta zlodějů. Tak, další. Další. Tam rozjuchaně pobíhají. Čudně to baví, to je dobře. Tak, aspoň z jedné strany, nebudu to úplně se s tím prtět. Uvidíme v noci, jak to bude vypadat. Ale víte co, my jsme ještě neudělali. My jsme si neprojeli tady tu chobotnici. Chtěli jsme dalšího zloděje, což je super. Takže pojďme se podívat, jak to vypadá na chobotnici. Tak, nemůžu to měnit. Co pak se děje, na něco čekáme? Až vystoupí všichni? A přijdou noví? Jo, už tam běží, super. Tak, noví hosti nastoupí a my se svezeme s nima. Možná ještě tu loďku bychom si mohli vyzkoušet. To bylo jako docela asi haluzoidní. Tak jo, let's go, jdeme na to. Tam máme von... Jak je to možný, to? Tam je fronta jako kráva, všichni si stěžují, že tady jsou dlouhý čekací doby, to jo, a máme tady volný prostě atrakce. Fuck. This. Shit. OK. Bublinky, ano, bez bublinky to nepůjde, super. Už jedem nahoru. OK, dobrý, stačilo. Zkusíme něco méně drastického, jo? Tady máme takovouhle obrovskou lítající věc, která určitě ještě nepřistává, protože se chceme svést. To nevypadá jako špatná atrakce tohle z toto. Dobře. To je vtipný. Zajímalo by mě, jestli mají ty atrakce podle nějakých reálných předloh, nebo jestli to je prostě jako fantazie těch autorů, těch, co to vymýšlejí. Ale to je dobrá, tyjo. Tak, teď takový strašlivě prázdný to místo. Mně se mi tam nechce dávat jakoby stánek, protože nevím, jak jsme na tom se stánkama. Ale právě jsem bychom mohli dát nějakou tady tu scenérii. Campfire. Co tam dělat takovou malinkou pirátskou jako vesnici? Grand Galeon, velká galeona. Dáme sem loď. Tak loď sem určitě dáme. Ká loď jako kráva, tyjo. Pirátská vesnice. Tak. Jo, to je přesně, To je taková jakoby rozdrbaná chatrč. Dáme ji sem. Zkusíme tady tu druhou. Jak moc je jiná? Není moc jiná. Jenom trošičku jiná. To nevadí, dáme ji takhle kousek dozadu. Takhle. Jak to vypadá dobře. Jen tak prostě, aby to bylo zajímavý, tak bychom tam mohli udělat tu. Takhle jako chodník. Takový malinký tancůvek.
Jako takhle. Jo, to je přesně ono. Tak, na konci toho chodníku bychom mohli něco postavit. Pro ně, ať mají radost. Víte co, tady sem dáme takhle, já to netřeknu. Tady sem dáme palmu. Tady jsou dokonce nějaký speciální efekty. Palmu, tuhle palmu. No to je jaký připrclý a bude to pěkný. Tak mezi námi sem dozadu můžeme dát. Jo, to je přesně. Jo, moc pěkně to hází ty stíny, to se mi líbí. To je asi fakt počítaný reálně, že jo. No a tady dole, co? Tady dáme tam speciální efekty, to jsou nějaký ohňostroje a takový. S tím se mi asi úplně chce teďka trápit. To je nějaký dobře, sekvencer. To je asi něco takového, co plánuje, jakoby, co tam svítí na těch tabulích a tak. Tady jsou nějaký tvary, které teďka asi nebudem zkoumat. Screen nemáme, ale tady jsou ty kamery. Jo, tady bychom mohli postavit vlastně Multiple vendors have squid. Armando, Octavio a Wanda. To si dělá telegraci ze mě, to. OK, dobře, tak zkusím ještě vyřešit tady tu situaci. To byly tyhle ty. Ne, to byly, hej, to musíš bodnout. Vůbec nechápu, proč teda ty jsi jako zavřela, ale budíš. Už tam je nový vendor připravený, OK. Octavio. Nejhorší je, že jo, tady to asi nevydělávalo, neměli moc co na práci. Jo, to přece frčilo, tam byla spousta lidí. Z nějakého důvodu byli nespokojení. A z nějakého důvodu tady prostě vůbec nevidíme co, proč. Buď moc práce, málo práce, to je jedno. To už teďka asi řešit nebudeme, já si myslím, že se stejně blížím pomalinku k konci tady z toho parku, takže nebudeme se s tím moc trápit, ale příště to musíme asi vymyslet o trošku líp a víc co sledovat, no. To vypadá, že to bude jako zajímavá součást té hry, tady to uspokojování našich prodavačů. Blbý je, že když do nich nasypete strašně moc peněz a jakoby vejplata, tréninky, oni vám pak odejdou, tak přijdete o spoustu peněz, tyjo, což není úplně dobrý. Tak, se můžeme dát takhle, že? Jo, lavičku. A možná ještě, aby to bylo dokonalý, nechci další lavičku, chci tohle. Chci to trošinku. Takhle. Jo, to je přesně. Jo, má to, je to pěkně na zemi, takže. Super. Teď jsme měli takovou malinkou pirátskou vesnici. Jediné, co tomu chybí, ještě je pirát. A to si myslím, že bychom měli nějakým způsobem napravit. Kde to bylo, ten pirát? Já jsem vás tu viděl. Tady je pirát. Jak se fláká. Tady je bojující pirát. Ten bude asi střílet. Tady to je jako leaning pirate, že se jako opírá. To by šlo. Epic. Tak to je hodně dobrý, to je mám piráta, jak se opírá o chatrč. Tak jako už jsem to říkal jednou, ale ta svoboda tady v téhle hře je úžasná, tyjo, to je fakt, to je paráda, tyjo, super. Máme tam piráta, máme malinkou pirátskou vesnici, možná víc těch vzorů by to chtělo, můžeme se na to pak podívat, jestli něco vyzkoumáme. Tak, já si myslím, že by bylo pěkný, kdybychom tady postavili někde ten kolotoč, jak jsme si říkali, a uděláme ho tady takhle v tom rohu. Takže jdeme na to. Rides, nebo je trakce. Tady tohle je vlastně Magic Twirl, to je to, co jsme vyzkoumali naposledy. Ale my použijeme tady ten kolotoč, krásný,
klasický, moc, moc pěkný kolotoč. Kam ho dát, abych ho nenamáčkal moc tady na to? Takhle by to mohlo fungovat asi. Dáme sem entrance, neboli vstup. Dáme sem výstup. Tak, to může být takhle krásně narovno, pravda. Moc pěkný, natáhneme tam řadící se cestu. Použijeme tady tu palubu zase. No, tak já to asi nebudu nějak dramatizovat. Možná to nebylo úplně nejefektivnější. Je to tam. Pirate bottle. Bottle. Splnili jsme všechny tři vítězství, všechny tři cíle, které jsme tady měli mít. Pustíme si takhle jenom kolotoč do testovacího provozu. Ať vidíme. To je bomba, jak tam jsou ty... Teď ti panáci, ty, aby bylo, jestli se někdo nezraní, nebo něco takového. A úplně super je, že oni mají prostě takovýto logo, to asi neukážu, ale mají na sobě takovýto logo, tady, logo toho Planet Coaster, to je bomba. Hej ty, a tady jsou dokonce schody nahoru, tam je ještě úplně speciální plošinka pro nějaký VIP děti, ty. Bomba. OK, tak jo, takže malý dětský kolotoč, který nás dostal na konec téhle mapy, pustíme do provozu. Asi už nebudem čekat na to, jak se... A můžeme se podívat na ty lucerny. Jo, dobrý, to je hodně dobrý. Krásně svítí lucerny. To by chtělo mít lucerny po celém tom parku, ale... Tady jsou dokonce nějaký světýlka u stánku. Tím vás nebudu trápit, to by byla zbytečná ztráta času, no to asi není tak úplně jako zábavný sledovat, tak tady někdo rozmístí lampičky. Každopádně, tenhle ten park je u konce. Já si myslím, že příště se podíváme na další park, který je v pořadí, který je v té kariéře, protože hraju kariérní mod, samozřejmě to jste asi poznali. Tam je červený západ slunce, zlověstné znamení. Tak doufám, že se nám v tom příštím parku bude dařit trošku líp než tady. Spousta věcí, na které si člověk musí dávat pozor, jo. Je to jako až trošku děsivý, ale já si myslím, že to zvládnem. Bude to nějaká... Reginald Aaron nám zdrhnul. To je jedna z těch věcí, které budeme muset tady jako vyřešit. To je mnohem komplikovanější teda a mnohem komplexnější, než to bylo v Rollercoaster Tycoonu. Tady to on stavit s těma zaměstnancema. Těm se budeme muset asi hodně, hodně věnovat. Tak jo. Dobře, já se s vámi loučím takhle pohledem z tlačí perspektivy. Moc jsme toho nevybudovali, ale byl to takový začínající, začátečnický zábavní park, takže uvidíme, co nás bude čekat příště. Já se s vámi proto na tu chvíli loučím, mějte se fajn, hrajte a uvidíme se. Zatím čau.